Ahoj, zdravím všechny příznivce mýho kanálu, jsem tady s dalším dílem. Dneska si uděláme zase čipsy z bučků, je to věc, kterou už jsme dělali, no ale dostal jsem na ně hroznou chuť, tak si dneska uděláme. No a vymyslel jsem to trošku jinak, tak doufám, že to bude chutnat minimálně stejně dobře jako minulé, ne, ale ještě o něco líp. No a jak to chutnalo minulé, se můžete podívat, tady nahoře máte odkaz, tak na to můžete kliknout a můžete se podívat. No a dneska to uděláme trošku jinak. Tak jdem na to. Samozřejmě, než jsem začal něco dělat, tak jsem si dal roztopit uhlí. No a teď jdeme na ty vlastní čipsy. Mám tady zhruba kilo něco takového relativně pěkného bučku, bez kosti. Tak si ho nakrájíme na co nejtenčí plátky, zhruba tak 3-4 mm, jak se to povede. Ideální je samozřejmě mít to pěkně podchlazený nebo třeba trošku namražený. Pak to samozřejmě bude krájet krásně pravidelně. No a mám z toho nakrájenou takovouhle krásnou hromádku. No a použijeme úplně stejný trik, jako jsme použili minule. Plátky bučku si pěkně rozklademe na prkínko. Je lepší tam toho dát spíš méně než víc, protože se to opravdu pěkně rozválí. A pak se to tam nevejde. No a dneska tady mám takovýhle barbecue ukoření, v kterém je oregano hodně a je v tom i trošku kaká, tak to dneska vyzkoušíme, jak to chutná. To oregano je tam dost výrazný, tak uvidíme. Pěkně si to posypeme. Přetáhneme folii. No a teď to vyválíme klasickým válečkem na těsto. Takže tak úplně krásně z toho uděláme tenoučký, všechny stejně tlustý čipsy. A zároveň tam zapracujeme i to koření, který tam vlastně vmáčkneme. No koukněte na to, úplně super. Tenoučký, velký, prostě nádhera. No a můžeme pokračovat s těma ostatníma. No a takhle nádherně máme připravený chipsy. No a uhlí už se nám nahřálo, tak si pojďme upravit grill, aby nám to šlo pěkně dělat. Pěkně nám to vyhořelo, tak... Dneska použijeme jenom jeden zásobník, protože nepotřebujeme velkou teplotu. No a do spod si dáme zase alobal. Aby nám ten vzduch táhnul všechno přes to uhlí. Dáme si tam rošt. Zavřeme, poklop tady nahoře dáme tak na půlku větrání. No a dole jsem to přivřel taky tak na půlku. Chci tady na té poměru nahoře v tom roštu mít nějakých 170 stupňů. Chceme, aby na roštu pak bylo nějakých 140-150. Tak máme nahřáto. Dám si tam takhle grilovací podložky. To je v podstatě kvůli tomu, aby mi ty chipsy nepropadávaly dolů. Protože přece jenom máme to tenký, bude se to kroutit, takže takhle to bude naprosto perfektní. Vidíte, ani se mi to tam všechno nevejde, tak teď to zavřeme, chvilku počkáme, ono se to trošku smrskne a pak tam dáme ten zbytek. Zavřeme, no a necháme pěkně grilovat. Tak utekla zhruba hodinka, čipsy máme téměř hotový.
tak se jdem připravit to, čím to budeme potírat. Zhruba deci černého piva, jednu lžíci třtinového cukru, jednu lžíci sojovky, zhruba jednu lžičku mletého chili a 3 stroužky česneku. Pěkně to promícháme. No a máme připraveno a můžeme jít potírat. Samozřejmě je důležité, aby se v tom pivu rozpustil ten cukr, aby tam nezůstaly nějaký hrudky. Tak jdeme se podívat, jak to vypadá v grilu. No takhle báječně to máme skoro hotový. Tak si to jdem pěkně potřít. No a necháme dál krásně grilovat. Tak jednou to máme potřený, můžeme to nechat zaschnout a pak to natřít třeba ještě jednou, podle toho, jak se nám to bude líbit, jak se nám to bude zdát, tak to bude už vyškvařený, ty chipsy. No a počítám tak 15 minut, 20 minut a bude hotovo. No a uběhlo nám dalších 20 minut a máme hotovo. Jdeme to sundat. No to je nádhera, už se na to těším, to bude dobrota. No a takhle božsky to vypadá, když to máme hotový. Neuvěřitelná záležitost. No a samozřejmě teď to nejlepší na tom celém, jdem to ochutnat. Naprosto fantastický. Krásně vypečený, to koření tam dává super chuť. I to kakao je tam trošku cítit, takže úplně skvělý. No a samozřejmě to pivo s tím česnekem a s tím chili, tomu dá krásnou pálivost. Takže naprosto super. Neumím se rozhodnout, která varianta je lepší, jestli ta lensta nebo to, co jsme dělali minule. Já bych řekl, že je to tak na stejno. Každý je to samozřejmě trošku jiný, ten potěr je tam trošku jiný, použili jsme trochu jiný koření, no ale oboje je to naprosto fantastický. Tak dnešní díl je u konce, udělali jsme si další druh chipsů, viděli jste nic složitýho, tentokrát to bylo trošku i s kakaem, který tam bylo nakonec i cítit, takže spokojenost. No a kdo chcete, lajkujte, pište komentáře, jak se vám to líbí, mějte se, u příštího dílu zase ahoj.